hrdličky. Dneska tady lítali celý den. Ale ty jsi to vyhrdlila? Ty jsi to vyhrdlila, takže jsi to dneska vyhrála. No, asi jo. Ne, asi jo, máš tady zlatou olympijskou medaili. Tady máš nápoj neviditelnosti. Vyhrála si pouka za 2 kila, vezmeš mi sebou? Mhm. Really? Jo. Parada. Ale do té motokary vleze jenom jeden, nevadí? Nevadí, já budu mít svoji. Dobré, čím jsi to zasloužila? Možná tím badmintonem, ale nejsem si jistá. Jako vůbec netušíš, prostě si takhle přijdeš na sportovní den, 3 hodiny tady jako lítáš a pak suše vyhraješ a v podstatě jsi z toho znuděná jako. Ne, spíš jsem to vůbec nečekala, jako že to budu já. Fakt to nečekala? Ne, vůbec. No, tak hele, ještě to máš před sebou 30krát a budeš to mít jak Karel Gott, on to taky nikdy nečekal. Super. Paráda. Ondra, gratulace. Díky. Ty to samé, že? Přiletěl jsi na poslední chvíli, ráno si nestihl posnídat. No, ne, doteď si nejedl, nicméně teď už máš na krku medaily. Čím se to stalo? Podle mě to bylo squashem. Squashem. Mm-hmm. Jakože prostě squash tady byl, tak proto si dneska vyhrál, to mi mu z hlava nebere teda. Jako myslíš, že některý ze squashových trenérů tě ocenil? Jo. Proč? No, to si nejsem úplně jistý, ale... Tak asi ti to šlo trochu, bych tak typ. Šlo mi to. Aha. Už to. Jsi to hrál někdy? Ne. To si děláš srandu. Jsi byl dneska poprvé na squashi a hned máš na krku medaily. Přijdeš si vyzkoušet profi trénink zdarma? Ano. Přijdeš? Tak my tě tam zapíšem přednostně, protože tam je omezená kapacita a můžeš s sebou vzít všechny kamoše. Ano. OK? Díky. Čus.